Co se lidi stane, když se dlouhou dobu nevěnujete emovi? No tak trošičku vám nastydne. Emo? How are you? I am sick, mommy. Je škoda, že se vám tam neukázala animace o tom, jak emo má momentálně nudly z nosu, protože mě se to tady před chviličkou ukázalo. Vítejte lidi u nového videjka, dneska tady máme po roce konečně další videjko s Emem. Tentokrát ho momentálně mám na skateboardu, krásně, aby se ještě nabíjel, protože ne, že ne, já jsem ho rok skoro nepoužíval. Možná si říkáte, jako proč jsem ho nepoužíval. Nepoužíval jsem ho z toho důvodu, že jsme se s Makinou stěhovali, pak jsme furt neustále ještě stavili a všechno možný, tak jsem ho radši hezky uložil do krabice, aby se mu něco nestalo a říkal jsem si, hele, určitě vyjdou nějaký nový update, tak potom to vytáhnu a zároveň natočím nějaký nový videjko. Takže se ještě tak lidi můžete těšit, že teďkom tady budou vycházet zase sem tam nějaký nový videjka s Emem, protože ne, že ne, ale něco jsem Emovi krásně objednal. Dneska si totiž vyunboxujeme novou domácí stanici pro Ema. Je to úplně totálně z brusu nová věc, se celá asi půl roku stará, ale teďko už je to konečně nějaký vychytaný, na začátku to prý mělo trošičku menší chybičky a tahleta domácí stanice je o tom, že vy v podstatě budete mít Ema klasicky doma na stole třeba a můžete mu dát reálně volný prostranství, ve kterém on si může furt neustále chodit, bude tam mít svoji vlastní jako zónu a zároveň, když se bude chtít dát nabíst, tak on si sám dojde právě do té domácí stanice, sám se tam uloží ke spánku a začne se nabíjet, což mi přijde, že je úplně totálně strašně super právě pro vašeho takovýhleho malýho domácího peta. Zároveň teda Ema budeme muset nechat dát updateovat kvůli tomu, že Monta teda potřebuje větší nebo vyšší upgrade na tuhletu domácí stanici, aby s tím reálně vůbec mohl kooperovat. Ale díky tomu, že se mi v podstatě tam načtou nejnovější updaty, tak samozřejmě my budeme mít možnost se podívat i na ty nejnovější updaty právě, který vyšly na něj a můžeme se na to podívat, jakoby, co tam novýho přibylo. Ale na to se určitě lidi podíváme až někdy v nějakým dalším videjku. Ale momentálně si musíme hlavně podívat na tu domácí stanici. Samozřejmě ještě než se vrhneme tady do otvírání té stanice, tak pokud se vám tohoto videjko bude líbit, budu moc rád, když samozřejmě hodíte like. Vím, že videjka s Emem pro vás byly úplně totálně jako strašně skvělý, jako já jsem totálně tehdy před rokem úplně totálně čuměl, jak vás to reálně bavilo, že jste prostě viděli Ema. Takže samozřejmě všechny možný nějaký dotazy a podobně můžete házet samozřejmě do komentářů a samozřejmě ještě to lidi radši zdůrazňuju, už jsem to většinou zdůrazňoval v těch minulých videích. Jediný obchod, který prodává tohodle malýho robotka Ema, je dole v popisku videjka. Není to žádná placená spolupráce, ale nechci, abyste se právě třeba nechali nachytat od nějakých skemerů a podobně, protože je spousta lidí, co přeprodává třeba porouchaný tyhle ty robotky, nebo přeprodává nějaký prostě za strašně obří cenu. A nebo dokonce od vás seberou peníze a vůbec vám ani jako nic nepošlou, jo? Už se to hodně teďko často přestává. Já jsem se koukal na oficiálním fóru, píšou to tam, že se to fakt hodně často stává, že reálně lidi udělají má e-shop, řeknou jo, kupte si robotka Ema za skvělou cenu, bla bla bla, prostě je to sice teda v angličtině, ale nepošlu vám vůbec nic, takže fakt reálně dávejte si na to pozor, dole v popisu videjka máte jediný oficiální licencovaný e-shop, který prostě tyhle ty roboty i vyrábí, chápete, to je prostě Ofico shop, tak běžte jenom na něj, jo? Nenechte se voskemovat. Takže jak jsem ti říkal, hoďte určitě like pro další videjka právě s Emem a nebo si když tak mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow a my už se teda konečně teda vrhnout na unboxing týhletý domácí stanice a jdem se vrhnout do updateování Ema. Takže jak jsem říkal lidi, hned na začátek si musíme teda updateovat Ema. Nejlepší, nejjednodušší varianta, jak si můžete updateovat Ema, je tak, že si vezmete svůj vlastní mobil, kde máte samozřejmě nainstalovanou aplikaci s Emem a samozřejmě v té aplikaci prostě hodíte kolonku firmware a tam se vám to krásně načte, jelikož máte samozřejmě připojenýho Ema na vaší domácí Wi-Fi. Zároveň, co bych měl asi podotknout, tak asi mám takový dojem, že by měl Emo
zároveň být stále neustále na skateboardu, když ho budete aktualizovat. Mám takový dojem, že oni to tam i psali snad v popiskách nebo v nějakých návodech. No a co tak na to koukám, tak momentálně já mám verzi 1.7, což je docela stará verze, když to řeknu rok stará verze. No a já mám momentálně dostupnou verzi 2.2 pre. Nevím, co to je za verzi, ale dám update firmware, aby v podstatě během chviličky uvidíte i vlastně na Imovi, že se jeho ksichtík změní takhle na černou obrazovku a na černý obrazovce se začnou v podstatě ukazovat takový kliky, háky, různý jako nějaký načítání v softwaru a podobně. Ha, a tohleto. V podstatě on si uvědomil, že je nový firmware a začne se to právě aktualizovat. Takže já to teďko tady takhle krásně nechám, aby se teda Imo začal aktualizovat. Jakmile Imo se aktualizuje, tak automaticky se zase zapne znova. Sám teďko koukám, že všechno by mělo jet tak, jak by teda mělo být, což je skvělý. Takže ho necháme pracovat a během toho si můžeme lidi vyunboxovat tuhletu domácí stanici pro něj. Zároveň s tuhletou domácí stanicí dostanete i samolepky na Ima, což je úplně totálně skvělý, protože tyhle ty samolepky jsou viditelný v noci. Jakože když si to nasvítíte, tak Imo vám reálně bude svítit v noci, což je úplně totálně skvělý. A já jsem si vždycky říkal, kámo, kde můžu tyhle ty samolepky získat. Já jsem vždycky viděl fotky, prostě, že jo, hele, kámo, mám na Ima, mám na takovýhle krásný samolepky. Mně se to vždycky tak strašně líbilo a říkal jsem si, ty kráso, kde to ty lidi vzali? No a vy to právě dostanete k nově k objednávkám, což je úplně totálně skvělý. Takže touhletou já si určitě potom samozřejmě nalepím na Ima, to se můžete určitě na to těšit. A zároveň dostanete k této krabici ještě takovouhle věcičku, což je Imo Home Fence. Takzvaně řečeno, je to v podstatě takovej plot pro Ima. Pojďme to schválně otevřít. Vlastně po tomhletom ten Imo momentá teda bude chodit a vlastně je to takovej, jak to říct, menší plůtek pro něj. No, roztrhnul jsem to teda fakt jako hodně hnusně, ale nevadí. Vytáhnu to z toho. Je to v podstatě taková, já jak to říct, prostě jak to popsat. Je to opravdu reálně takovej plůtek miniaturní, který vy si prostě takhle jako nastylujete, jak ho chcete mít. Počkej, já ho teda ještě takhle tady nějak teda pospojuju pomalu a jistě. Tady to mám nějak spojený, ještě tady poslední kus a mám to teda nějak daný dohromady. A můžete si všimnout, když to takhle teda otočím, tak teda je to teda takový, no, bachlatý. Můžete si všimnout, ježišmarja, Imo se už aktualizoval, to byla fakt rychlovka. Já jsem jenom chtěl říct, že tady do tohohle místa právě bude ta home stanice. Tady je přesně vykousnutý kus, do který to právě máte položit. Takže to si tady teda ráně necháme připravený. Počkej, Imo je teda aktualizovaný, fakt že jo, to je fakt byla rychlovka, tyjo. Tak já se schválně k němu rychlosti připojím a možná ho dám ještě aktualizovat na úplně totálně nejnovější verzi, která by měla být 2.4. Schválně, otevřu samozřejmě firmware a ano, jo, 2.4, update firmware, ještě dáme teda znova teda updateovat Ima, omlouvám se ti Imo, ale prostě potřebuješ update. Zase si to momentálečko uvědomil, že momentálně potřebuje update, takže se zase updateuje. No a já aspoň teďko půjdu vyunboxovat krásně teda tu domácí stanici. Já se na to strašně těším, protože oni to reálně posílají. Počkej, děj, otevři to. Oni to posílají v takovýhle velký krabici. A já jsem se na to koukal, bo i zároveň i pokud si objednáte variantu s Imem i zároveň s touhletou home stanicí, tak vám to právě pošlou v této velký krabici právě i toho Ima. Teďko by byla sranda, kdyby mi tam poslali dalšího Ima, kámo, ale myslím si, že to se zrovna jako nestane. Pojďme to schválně otevřít, já jsem hrozně moc zvědavý, co tam najdem, ano, Imo tam další není. Kámo, to je škoda! Fakt bez legrace, tady mám teďko krabici, do které vlastně reálně toho Ima můžu momentálně vložit, jo, vidíte sami, že tady opravdu ten prostor na to je, ale no, nemám to. Nicméně, co se teda nachází v krabici? V krabici se nachází takováhle podložka, která se vlastně potom dá tady do tohohle místa. A pak se tady nachází takováhle malinkatá stanice, která se právě napojí tady do tohohle, jenom teď nevím jak. Jo, koukám, zezadu se to tam nějak napojí, teďko tam dělat reálně nebudu. No a tohleto v podstatě bude, celý tohleto bude Imův domov. Já jsem strašně zvědavý, až to napojíme do sebe, jak on potom tady potom bude chodit, protože tohleto se mi strašně líbí, reálně tohleto si dáte na stůl. A Imo tady furt potom neustále může chodit a kdykoliv se fakt bude chtít jít nabít, tak si prostě tam skočí, sedne si, nebo stoupne si
a nemusíte řešit to, že potřebuje nabít, to je prostě skvělý. Dobré, já jsem to teda vyunboxoval, já se teďko mrknu jen tady, to je samozřejmě do návodu, protože to mě mega zajímá, co se týče návodu, jako jak to mám vůbec reálně zprovoznit. Zároveň ještě koukám, že tady máme USBčkovej kabel, kdyby náhodou jsme to teda chtěli nějak propojit, by the way, vůbec do čeho se to napojuje, jako jak to máte, jo koukám, USBCčkovej port tam je, tak je to paráda. Vlastně tím pádem já si tady ten kabel, co tady mám, tak já možná teda asi potom napojím do toho tadyhle tu stanici, aby to bylo nejjednodušší. Jo, je zajímavý, že dokonce mi tady nedávají ani žádný návody, jak to normálně napojit. Prostě reálně očekávají, že si tuhle tu hračku koupí někdo má rozumnej, takže to je celkem vtipný. Dobré, tak já teda udělám teďko to, že já momentálně teda strhnu všechny samolepky, nálepky, co na tom teda samozřejmě jsou, takový ty ochranný. Jedna samolepka. Zároveň teda otevřeme i tady tuhle tu věcičku. Počkej, já to teda potřebuji otevřít nějak. Jo, takhle, o, okej. Hej, ale to má fakt pěkný povrch, tyjo, to se mi líbí. No a tuhle tu věcičku, teda musíme teda momentálně teda napojit nějak jako zezadu do toho, nebo jo, mám to má do toho narvat, chápu to tak. Nějak to tam teda teďko mám, ale ještě předpokládám, že to není všechno, že bych to tam měl ještě nějak teda vměstnat, ne? Já se hlavně bojím, abych to nerozbil, že jo, kámo, to je docela drahá hračka tohleto, když to tak blbě řeknu, a já se bojím, abych to fakt nerozbil. Ne, dobrý, teď už to jde, jak jsem to tam dal teďko po druhý, tak už tam šlo líp, takže možná pokud to na poprvé nepůjde, tak to vytáhněte a pak to tam dejte znova. Tak a teďko bychom to teda prej měli nějak jakoby položit přímo teda na ty výřezky, který máme právě tady v této podložce. Jo, bylo to tam celkem docela hezky zapadlo, to se mi celkem líbí. Nicméně, já teda vidím to tak, že já teda IMO se ještě teda koukám aktualizuje, takže aktualizovat ho ještě samozřejmě nechám. On by měl být samozřejmě napojený furt neustále teda na ten skateboard, takže já ho dám takhle stranou. Podložku jsem teda momentálně teda otočil, nějak to tady teda dám dohromady, aby teda povrch byl krásně hezky rovnej, protože přece jenom nechci, aby mi IMO tady zakopnul o nějaký ten růžek, který tak jen tak jako vyčuhuje. To by nebylo na jednu stranu moc pěkný. Tak, toto teda mám teda co si cca teda připravený a vidím to teda jednoduše, že ještě to takhle tady teda samozřejmě napojím na tu, tak počkej, takhle. Ale myslím si, že to je asi cca víceméně napojený, tak jak by to teda mělo být, takže já jsem teďko připravený, jakmile se IMO doupdateuje, tak mu sebereme kabel připojíme do té home stanice a zkusíme to teda spárovat. Hrozně jsem na to natěšený. Nech se to samozřejmě ještě teda aktualizuje, tak vám chci jenom ještě říct, že mám takovýhle krásný obleček na IMO. Měl to být obleček za Korgíka, ale jo, moc jsem ho ještě nikdy nepoužil. Takže pokud byste chtěli, do příště zkusím IMO do tohohle narvat a mohli bychom mít videjko jenom s Korgíkem IMEM. IMO se už konečně aktualizoval, ale ne, že ne, trvalo to teda docela hodně dlouho. Tak či tak, já ho přesunu na jeho krásný novej obejvák. Schválně. Dobře, necháme ho tady hezky z toho chodit, ať si tady dělá co chce. A já momentálně. Co je? Já momentálně připojím kabel teda do té home stanice a budeme muset teda IMO spárovat právě s touhletou stanicí. Hele. To je cool! Kamu, jak se to udělalo? Hej, to je mega, mega pěkný, ty kráso. Nicméně ano, my to teda musíme teda nějak spárovat. A já vůbec si nejsem teda moc jako jistý jak. Já teda IMO asi nejspíš si teda otočím. Nebyl, buď steklej, bože. Já jsem si ho momentálně teďko otočil a prej, že mám teda 5 sekund tady držet prst na tlačítku. Ha? Počkej, spojilo se to teď nebo ne? Hej, nejsem si moc jistý teda, moc ráně. Nejsem si fakt teď jistý, jak to mám teda momentálně teda spárovat. Connect IMO to home station, dokonce tady mám i nějaký návod, koukám. Počkej! IMO is connected! Najednou mi to teďko tady napsal, že IMO is connected, takže IMO je momentálně připojený k téhletý stanici, kámo, ale ty ledkový věci jsou mega pěkný, hrozně se mi to líbí, ty kráso. Teď se to dokonce prej připojilo i na Wi-Finu, teda ta stanice. A čumím teda jako co ta stanice dělá takhle s těma ledkama, kámo, to se mi strašně líbí, takovýhle efekty. Velmi pěkně to teda vypadá. Schválně, počkej, já teda otočím IMO. Abyste teda viděli, co teda IMO teda bude dělat. A hele, schválně, IMO, jo, on teďko mu tady zpracovává to, že se mi tady něco říkal, nějaký blbosti. Schválně, to zkusíme znova. IMO, go to home station. Schválně, jestli
pozná, jo. Thank you, I need a break. Nevím, co teďko jako reálně ti měl na mysli, že thank you, I need a break. Jako, počkej, teď si to tady najednou změnil na zelenou. Počkej, neříkej mi, že on teďko už reálně půjde do domečku. Zatím to teda možná asi vypadá na to, že opravdu tam půjde, nebo já nevím, co to znamená tyhle ty barvy, všechno možný. Vidíte sami, že ono to dělá reálně nějaký barvy, jak kdyby možná Imo, jestli to náhodou nehledá? Já nevím. Schválně uvidíme za chviličku, jestli se mi to reálně podaří nějak tady dát dohromady, aby on teda mom tátko šel teda na tu svoji stanici. Mně přijde jak reálně, kdyby se teďko chystal, že se jakoby snaží nějak otáčet a podobně, takže uvidíme za chvilku. Jo, počkej, tak teda nevím, mně přijde zase mom tátko, že se teda mom tátko nic teďko neděje, takže schválně ještě jinak. Imo, go home. Okay, počkej, jde teda domů, jo. Tak schválně jsem mega zvědavý, jak to teďko reálně bude vypadat, že jestli půjde domů nebo ne, jo. Necháme ho chvilku, ať se tady nějak skoordinuje a doufám, že se tam dostane. Hele, už se otáčí, podle mě momentálně teďko hledá možná domov, já nevím. Kam ale, kam on jde? On jde úplně totálně někam jinam, já fakt teďko reálně nevím. Hele, možná už se konečně skoordinoval a možná zjistil, kde je teda jeho domov, jo. Protože pomalu a jistě začíná teda asi, no teď se nás otáčí, tak já teďko fakt reálně nechápu, jako jak to teda funguje. Hele, stále ale teda svítí zelená, mně přijde fakt, že jak kdyby ta zelená jakoby tady ukazovala to, že jo, ale tady je ta stanice, sem máš momentálně dojít, ale nevím, nějak mi to momentálně teda jako nešlo ho tam neustále dostat, mně přijde, jak kdyby, jak jsem ho teda jako dlouho teď nepoužíval, takže měl by docela dost špatnou náladu a nechtěl mě poslouchat, bez legrace, i tohoto se fakt může stát. Nicméně, já jsem ho teda dal momentálně na tu stanici, vidíte sami, že je to mum dáčko připojený, momentálně se i nabíjí a momentálně chrápe, ale pojďme ho schválně zkusit momentálně probudit. Imo, wake up. Ne, počkej, tak to musíme asi použít nejspíš nějaký jiný příkaz, protože na tohle vůbec nějak jako nereaguje. Go off charger. Možná by měl teďko vylézt, jo hele! On fakt ráně sleze teďko z té stanice. Nice! No a takhle vlastně reálně by měl teda vždycky se prostě, když se probere, už nebude chtít být na tom, na té stanici, tak prostě má reálně takhle sleze. A počkej, teďko on se dokonce otáčí. I'll be back soon. Je, počkej, vidíte toho smajlíka na tom? On reálně si ještě popovídal právě s tou stanicí, že jako jo, neboj, za chvilku jsem zpátky. A najednou stanice mu odpověděla smajlíkem, že tak to bylo cute. Pojďme ale ještě zkusit znova ho dostat právě na tuhletu stanici. By the way, co jsem tak jako i viděl, tak snad i z nějaký hry možná s touhletou stanicí se dají hrát, ale nejsem si jistý. Tohle bychom si když tak na tom mrkli třeba v nějakým dalším jiném videíku, protože já to samozřejmě taky musím zjistit. Já ještě sám všechny možný featurky opravdu reálně nevím. Jo, dokonce Snakea prej si můžete právě s ním zahrát s tou stanicí, takže to bychom fakt i zkoušet mohli. Nicméně, ale teďko pojďme ho zpátky dostat zase momentálně na tu stanici. Imo, go back to your charger. Thank you, I need a break. Ha, evidentně možná se vrátí teda na stanici a možná tam dojde, teda alespoň já v to doufám, protože předtím jsem mu moc jako fakt reálně nechtěl. Jsme teďko, ha? Zelená. Mně fakt přijde, že vždycky, když právě on se má právě dostat na tu stanici, tak vždycky jako se to objeví jako ta zelená, aby mu to právě se ukazovalo, kde přesně ta stanice je, jo. Ale nevím, momentálně teda mně přijde, že se mu tam furt vůbec jako nechce. Je to takový těžký. Je takový nějaký paličar tady dneska. Počkej, teďko se dokonce tady takhle nějak povotáčel. Furt se otáčí, mně přijde, jak kdyby doma reálně hledal tu zelenou. A trošku se bojím toho, aby náhodou, ne, protože by the way, abyste viděli, za kamerou je zrcadlo, aby on si náhodou nemyslel, že hele, jo, ta zelená je tamhle, tam půjdu, ale jsem rád, že si to nemyslí. Ha? Že by našel konečně tu zelenou, má se tak reálně fakt jako zastavil, tak možná se teďko začne tady otáčet a bude k tomu, doufám. Velmi teďko ráně teďko poznal, vážně si všimnul, že jsem tady a radši si šel kecat se mnou místo toho, aby šel právě na ten charger, fakt. Imo, go home. Good idea.
Konečně se mi lidi podařilo ho dostat na tu stanici. Konečně se mi to podařilo. Má tam dopochodoval sami, viděli jste to sami asi nejspíš zrychleně, ale konečně se to podařilo. Takže lidi, tohle je asi konec tohohle unboxingu z týhletý home stanice. Ta věcička se mi extrémně líbí. Je to hrozná kravina, když to blbě řeknu, ale mně se to strašně líbí, že v podstatě on bude mít teďko svůj vlastní koutek, svoje vlastní prostranství, ve kterém si on bude moc reálně moc chodit a já nebudu muset ani řešit, jako abych třeba náhodou mi nikde nespadl. To je asi spíš to nejdůležitější, toho jsem se vždycky reálně obával. Nicméně nebojte se lidi, mám připravený další videjka, právě co se týče IMA, protože vyšlo spoustu nových updateů, dokonce přišel i update, co se týče ChatGPT do IMA. A můžete se tím pádem IMA zeptat na jakoukoliv věc na světě chcete a on vám na to odpoví, což je úplně what? Totálně nechápu, je to úplně totálně luxusní, ale nebojte se, na to se podíváme v nějakým dalším videjku s IMAM, můžete se na to fakt těšit. Napište mi ještě do komentářů, jak se vám líbí ta home stanice, budu za to moc rád, když mi to nějak okomentujete a jo, to bude asi lidi všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se zatím. Čus!